Tak ještě jednou hezké odpoledne od nás ze studia Formule 1. Vítám tady i mého dnešního hosta, kterým je Jan Šťovíček, právník FIA, místopředseda Autoklubu České republiky a závodník v jednom. Místo tří lidí tady máme jednoho, tím jsme ušetřili. Vítám vás tady. Máme za sebou velkou cenu Monaka, no a samozřejmě dominovali podle očekávání Mercedesy. Vyhrál Nico Rosberg, pojďme se tedy podívat na ty nejnapínavější okamžiky a začneme samozřejmě na startu. Pan Šťovíček mi s ním pomůže, takže je to vaše. Tak tady bylo zajímavé, jak Ferrari se dostávali poměrně docela dobře dopředu. Bohužel Alonso tam zablokoval jeden z Red Bullů, takže na tom vydělal Räikkönen. Je dobře vidět, jak se posouvá teď dopředu, předjíždí. A Vettel také vydělal. Ano, Vettel také vydělal, což bylo zajímavé, překonal Ricciarda hned na startu a pak už se to ustálilo. Tady je dobře vidět, jak bude Alonso zablokován, Red Bulli před ním, nemůže dál a Räikkönen ho předjíždí. Ono je to vůbec těžké, protože tam se dvě auta málo kdy vedle sebe vejdou, takže vůbec otázka odvahy se tam nacpat. Samozřejmě tam je velice málo místa, v Monaku zvlášť, tam není moc prostoru, no a potom po první zatáčce už se nedá dělat prakticky nic, pak už se to srovná. Tady je nehoda Sergio Pereze, poprvé vyjel safety car kvůli ní, můžeme se na to podívat ještě z jiného pohledu. No, tam došlo ke kontaktu, tuším, že to byl Button, jeden z McLarenů. Button, ano. A je to tady výsledek samozřejmě toho pole po tom startu, protože tam je to hodně nabité, natlačené a dochází k takovým kontaktům. Říkal jsem, že v safety car vyjel poprvé, on vyjel ještě jednou a to sice v 25. kole a kvůli bouračce Adriana Sutila a jeho Zauberu. Takže se pojďme podívat. Tady samozřejmě brzdění z vysoké rychlosti, ale vidět, že se tam něco stalo, to není úplně normální. Samozřejmě to auto nemůže normálně takhle na brzdách se roztočit. A zjevně tam bylo buď nějaké špatné nastavení, nebo možná nějaký malý technický problém, anebo nějaká nerovnost na vozovce, protože tohle by se normálně stávat nemělo. V každém případě Sutil vypadá to, že je podle posledních zpráv nezraněn, takže všechno dobře dopadlo, až na to, že tedy skončil. Přece jenom 290 km v hodině, to je poměrně hodně, takže to dopadlo dobře. Je to vlastně to nejrychlejší místo na trati, výjezd z tunelu. Zajímavý byl i moment v době, kdy byl na trati právě safety car a tam málem boural v boxech Jean-Éric Vergne. Tak tady to bylo hodně těsné, tam chybělo opravdu snad jenom 10 cm a došlo by tady k nehodě, to projevili tady ten pán. Hlavně, že to dopadlo dobře, možná, že by to stálo za nějaké vyšetřování, ale prošlo to tak nic. Další závod nás čeká opět za 14 dní, kdy se podíváme do Montrealu. Co můžeme čekat tam? No, já si myslím, že to bude mnohem zajímavější, protože v Montrealu samozřejmě se dá předjíždět, určitě bude pokračovat boj obou jezdců Mercedesu mezi sebou a už ne tak opatrně, jako to bylo samozřejmě nutné v Monaku, tady ty pokusy o předjížděcí manévr by mohly být kritické, takže to bude určitě zajímavý závod a boj těch prvních dvou jezdců. Je to vlastně další městský okruh, i když se nepodobá příliš Monte Carlo, tam se dá alespoň částečně předjíždět? Určitě, tak on to je z části městský okruh, z části vlastně pevný okruh, takže víc se to podobá klasickému autodromu a když se tam udělá chyba, tak nenásleduje trest v podobě zničení auta, takže tam určitě se můžou pustit do trošku odvážnějších manévrů i ti jezdci Mercedesu, když budou spolu bojovat. Poprosím ještě o krátké, velmi krátké hodnocení toho dnešního závodu. Já si myslím, že to bylo nakonec překvapivě napínavé. Nikdo asi nečekal, že nastane to, co se stalo, že bude Ricciardo dojíždět Hamiltona až tak natěsno. Vypadalo to už trošičku, že nás tam nic nezaujme, protože samozřejmě Hamilton nemohl si dovolit nějak riskantně zaútočit na Rosberga, to by jim tým neodpustil, kdyby došlo k nějaké kolizi. Takže alespoň zrušení na závěr s Ricciardem. Dobře, já moc děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Budu se těšit někdy příště. Děkuji za pozvání. A čas. Vám samozřejmě děkuji za pozornost. No, náš čas pro Formuli 1 vypršel, takže se mějte hezky a nezapomeňte za 14 dní Montrealu na Fandovi. Hezký zbytek neděle. Naschledanou.